Tady bych já měl holku a ona mi řekla, nemůžeš streamovat, musíš se mnou volat. To se neexistuje, aby si tohle. To by se ani nedovolila. To by se ani nedovolila, kámo. Já se nedovolím představit, že bych chtěla dát lolko. A moje holka by mi napsala, ne, pojď se mnou volat, abych ti řekl ne a ona. Tak jo, tak si běž na to svoje lolko. Ty vole, sekec mazec. Backhand a kam neexistuje prostě to. Ok, čo, tak si běžte, tak si buďte si ve vztahu, kde prostě musíte každý den večer volat se svou holkou 5 hodin v kuse, jinak se s vám rozejde. Hodně štěstí. Já to s vámi myslím dobře, ať už mi věříte nebo ne. Čo musíte pochopit, že vaše holka není váš main quest v životě, to je váš side quest. Domácí mazíček, váš buff. Support, ale ne váš main úkol. Můžete udělat pár dnů, kdy bude vaše holka main úkol, že prostě dá, půjdete třeba na večeři, do kina. Miluju tě, lásko. Prostě jasný, ale jo. Klasicky, že jo. Ale jako nemůžeš takhle každý den, to prostě nejde, že jo. Musíš kámo, to prostě nejde, že jo, abys takhle každý den byl se svojí holkou celý den. Co bych se z toho posral, ty jo. Ale jako já jsem to taky dělal, no. Když mi bylo třeba 16, tak jsem furt volal kámo se svojí holkou. A ona se z jeho ptáka a ona prostě mi kámo vzdychala do telefonu. Bylo to hrozně jako dobrý, jo. A to bylo tak všechno, no. A já jsem třeba chodil s holkou, až jsem ji ani neviděl, že jo. Prostě takhle je, no. A viděl jsem ji třeba až po půl roce, co jsem s ní chodil. A samozřejmě, že každý je individuální, OK? Někdo prostě fakt jako potřebuje být v tom vztahu prostě permanentně spolu a potřebuje víc pozornosti, někdo naopak chce mít trošku víc volný. Jako ne, aby šla s ním, ale že prostě nechce být s ní každý den. To záleží, to je od člověka od člověku, není jako jedna správná rada, která bude se aplikovat na úplně všechny. Hej, pěknou kámo, Jackson Vladimíra, že beru černýho kafe QT. Jaký jsme nejdelší vztah? Hele, rok a bylo to hrozně dlouhý, no. Teď už se nikam nežeru do žádného vážného vztahu, protože na to nemám čas prostě, nemám čas na vztah, bohužel prostě. Boudík možná je. Nedočuj, prosím. Jak dlouho čekám, kamo, už? Vyhrál jsem! Nice. Ale bylo to kamo hodně close, protože jsem třeba půl minuty, půl sekundy už jenom teda. Ano, přesně tak si drosně, nejlepší na světě. Nice. Jako trošku jsem prodal, no, týlence. Ale důležitý je, kamo, že jsem nějak jako neprodal brutálně. Bože, on mi teďka rozkopené, kámo, podle mě. Ona mi dá podle mě flash k mé ultinu a můžu jít tak maximálně tak do prdele. No mi to pomoct zkusnout, no, ale kam dobrý, můj tým vydává, nebudu se stěžovat. Chcou chcát, kámo, brutálně, já se budu chcát, kámo, do flašek normálně, protože mě to hrozně zdržuje. Já bych to měl, bych to udělal, kámo, já bych se určitě netrefil, kámo, hlavně by to trvalo, než bych, ale kámo, jestli chcípnu, tak se vyčuju do flašky. Ne, přemýšlím, jak bych to, jak by mě to mohlo ušetřit čas, kámo. Kčina se, jako z té se budu stěhovat, viď, musíš tam vleze, ale ty si nikdy nechcel do flašky, to není o to, abys tam strčil, musíš tam jenom tu dírku, jak máš v pídíkovi, tý země kouli, tak musíš jakoby pitnout do té flašky. Nice. Když kámo ten otvor tam prostě jakoby tucnout. Kdyby existuje takový druh sexuálního vzrušení, když tě vzrušuje, když si do té dírky strkáš ocelové věci nebo cokoliv. To třeba kluci, co mají rádi, když jakoby holka je mučí tím, že jí tam strká něco. Auto je třeba fakt ne ještě koule. No kapa. Na mě se stěhuješ, ale jsem furt na Maltě. Dokonce stejný město jenom do bytu jdu místo barákosu a budu tam sám. Tuchý kámo, jako finále fotbalu a jako hovně. Jdu se vyklad. Mám nervy! Nemůže mi někdo pomoct! Čekám to, tam tady bude, chápeš? Tam je to fakt mrdečka, tam prostě někdo přijít pomoct, to psí píj, vole. Já to dostávám kamo kemp od Karmy od Kazixe. Ona mě divuje bez starostu, nemůže něco udělat, kámo. No potom je to vyhratelný. Pojď! Nice. Si jáš prdel. Tvoje chcípni ty močko. Nice, pojď to. Ne, free scoot pojebany. Mimo jsem šťatý koko. Ty tady atakuje, chápeš? Tvoje to kámo, spermíci vyjebaný. Kolik kvůle, odkud lezou kurva. My máme rozsekali kámo. Jak unlucky, kámo. Oh, nice. Jsem tady. Nice. Už jsem celé...
Double kill? Jsem zpátky, že dáme a pár ve. Jsem draka. Dobrý, žiju. Jsem zpátky, já říkám, 2 sekund na Dark Seal, to je over pro enemy team. To je jaký flank? Se utá ten flank? Tohle bude legendární flank, tak se dáme pár ve. BOOM! BOOM! 21 staků na Mage Ice. Plus 60 AP, jen tak, chlapci, že jsem dal tady 3 fragy. Takže Belvit si stěžuje na někoho. A mě vyhrává pozor, kámo, dal jsem teďka liter BD, kazí sobě, jen tak pro information. Zajímavý, kámo, 1v1. Tohle bych mohl. Kam jde ten udyr? Proč říkám jde, vole? Kam... To je mandarinka skur... Díky. Jako všichni byli na mě, kam? Já nevím, jako, čeho se bále, všichni byli na mě. Kam, proč chaseujou? Why chase, go dread? Nice, jsem to já, taky na Mage Ice. Jak jsi transportoval? Co kurva zkouší? Nice. Opa, pozor. Čiž to je kráva. Nice. Opa. Pomoc. Žiju. Dobrý. Oh shit, jsem mrtvej. Zase u barona, zase u barona. Dobrý den. AP. Boom, já mám 16 fragů, co? Už myslíš to? A tady mi jde full AP, kámo. To je nový secret, byl čo na dream, taky máš 16 fragů. Počkej, já chci mít víc. Meeples. Ne, já jsem víc fragů. GG. Jsem se vyhrál, kámo.